Strana 56, cvičení 3, přečteme si zadání. Odhadněte, kolik korun budete potřebovat na výměnu peněz. Správnou možnost označte křížkem. Na výměnu 400 dolarů potřebujeme přibližně a tady z toho máme vybrat. Tak, jak já se dostanu k tomu odhadu. Takže to, ten odhad musím udělat tak. Nejdřív se musím podívat na kurzovní lístek, tady je měna. Jo, mám počítat dolary takže 1 dolar 29 korun, mám to odhadnout, to je přibližně 30, takže 400 x 34 x 3, 12 a 3 0, 12 tisíc, to je můj odhad. Na výměnu 880 dolarů potřebujeme přibližně, zůstáváme u dolarů, to je přibližně 30 korun, tohle to je ale přibližně 900, 9 x 3, 27 a 4 0, a 3 0, jo, 309 x 3200 a 31. Jo, 27 000, tak pozor. Tady bych se splet. Víte co? Tak C a D zkuste udělat sami. Na chviličku si přerušte video. Tak jak jste odhalovali, na dovolené stála zmrzlina 3 euro. Bylo to přibližně, tak teďka jste se podívali do řádku, kde jsou eura, zase je to přibližně 30 korun, 3x3, 90 korun. Stojí zmrzlina, která v, či, v korunách, ne v eurech, to je 90 euro. Tak, jedeme dál, limonáda 5 euro. Takže pětkrát zase, to je přibližně 35 x 3, 15 a 0, k tomu 150. Tak tohle jsou jenom odhady, přesně ne, to bychom museli potom přesně dopočítat. To můžete zkusit, svítíme zeleně, bezvadný. Tak, tady je to vlastně, no, teďka další úkol může být, že to dopočítáte přesně. Ale asi víte, kolik si máte na to připravit korun.